Byla popeleční středa, den pokání, 14. únor 1945. Pro Američany zase svatý Valentín, den lásky. Přesně ve 12:20 se Prahou rozlehl ostrý hvizd sirén. Zrovna v poledne dávala jsem na stůl oběd. Začali jsme jíst a začal houkat sirény. Tehdy se samozřejmě nechodilo do krytů, protože nepočítalo, že by Praha byla bombardována. No tak jsme seděli, nešli. A najednou takový hvízdot a rána strašná, že se snad ten dům zatřás, se mi zdálo. No tak jsme říkali, ježiš, to je bomba. Piloti a navigátoři americké 8. letecké armády svrhli během pouhých 4 minut 152,5 tuny pum na Smíchov, Radlice, Nové Město, Vinohrady, Nusle a Žižkov. Jeden z nich, navigátor Ralph McIntyre, si poznamenal do svého palubního deníku. Díval jsem se na zem a porovnával jsem, co jsem viděl, s fotografiemi města. Spozoroval jsem, že se řeka od severu stáčí v poněkud jiném úhlu. Naše tušení se začalo podobat jistotě. Spletli jsme si cíl. 62 B-17 původně směřovalo se svazem tisíců bombardérů z Anglie na Drážďany. Už nad Holandskem ale letouny ztratili původní kurz. Mohl za to porouchaný radar vedoucího letadla, velká oblačnost nad Evropou a silný vítr, který je hnal na jih. Přestože někteří navigátoři už v této chvíli měli dosti vážné pochyby o tom, jestli se nacházejí nad Drážďanami, tak většina těch 60 letounů se zbavila pum a skončilo to tou pražskou, především vinohradskou tragédií. Pouhé 4 minuty stačily k dovršení díla zkázy. V Drážďanech měla vyletět do vzduchu nádraží, proto i v Praze směřovala letadla od Smíchovského přes Hlavní až k Žižkovskému nádraží. Paradoxně ani jedno z nádraží se bombardérům nepodařilo zasáhnout. Pumy místo toho padaly na centrum města a obyčejné lidi. Nálet na vnitřní Prahu ze strany amerického letectva byl silně kritizován. Bylo to pro Pražany nevysvětlitelné, protože skutečně nebyl zasažen žádný vojensky důležitý cíl, ale výhradně civilní zástavba, byly obrovské ztráty na životech a pochopitelně i ta protektorátní propaganda se toho chopila. Die Schäden in dicht besiedelten Wohnvierteln sind sehr groß. Hunderte von Erschlagenen, Verbrannten und Verletzten, darunter viele Frauen und Kinder, aufgerissene Häuser und tiefe Bombenkrater sind die grausigen Wahrzeichen einer bestialischen Kriegsführung gegen friedliche Bürger und ihre Familien. Výsledek náletů šel propagandě na ruku. Kromě celkového počtu neuvěřitelných 2607 domů a stovek ulic dostal zásah Palackého most a blízký klášter na Slovanech zvaný Emauzy. Ještě 3 dny poté v jeho blízkosti hořel sklad pneumatik. Zničen byl Faustův dům, velká část nemocnice na Karlově náměstí, dětská klinika vedle porodnice u Apolináře. Kousek odtud zmizela ze světa i kulisárna Národního divadla, kde byly všechny kulisy od jeho založení. Na Vinohradech se v ruiny proměnila Grébova vila a paradoxně pumy splnily i přání nacistů. Se zemí srovnali Němci nenáviděnou ohromnou Vinohradskou synagogu, největší židovský svatostánek ve střední Evropě. Už nikdy nepovstala. Ještě horší ale bylo utrpení lidí. Byl to zmatek hrozný zmatek. Hledali se lidi. Jedni známí se jim nevrátil, tatínek, tak ho pak hledali. Oni ty mrtví lidi vystavili někde, aby ty, co přežili, tak je chodili hledat. Shromaždiště mrtvých byla nejčastěji v kostelech. Kvůli chladu. Pamětníci místa ještě po letech obcházeli obloukem. Nacisté pak pro zemřelé vystrojili slavnostní pohřeb před kostelem svaté Ludmily na náměstí Míru. Šlo o dílo propagandy. Větší potupu si zemřelí a pozůstalí snad ani nemohli vysloužit. Nad jejich rakvemi soustrastně hřímal Karl Hermann Frank. Celkový počet obětí byl 701. Od té doby se začalo, od mě odhoukali, tak se začalo chodit do těch sklepů do krytu.
O 6 týdnů později, 25. března 1945, se Američané vrátili. Tentokrát už s jasným plánem. Zasáhnout nacistické průmyslové podniky ve Vysočanech, Libni a okolí. Raději v neděli, kdy je v továrnách nejméně dělníků. Shodou okolností to byla květná neděle. Celý nálet sledoval svou kamerou jeden z obyvatel Vysočan. Na jeho obrázcích je vidět úprk lidí do okolních polí, odkud sledovali 1,25 hodiny dlouhý nálet. A taky požáry, zničenou kolobenku i obytné domy. Do jednoho z nich se vracel i sám kameraman. Už z dálky viděl, že jeho dům dostal přímý zásah. Natočil i záběry svého zdemolovaného bytu. Možná, že mu jeho filmování tehdy zachránilo život. Při tomto náletu totiž zahynulo 370 lidí. Nebyly to jediné nálety, které postihly Prahu za druhé světové války, protože v době pražského povstání na Prahu útočilo i německé letectvo. Ty škody byly poměrně významné, protože se podařilo třeba Němcům zasáhnout budovu rozhlasu a přerušit jeho vysílání. Odklízení sutin trvalo dlouhé měsíce. Obnova památek i desítky let. Emauzy se dočkali úplného znovuobnovení až v roce 2003. Zbouraný dům na nábřeží se stal v roce 1996 tančícím domem. Z Palackého mostu zmizely zničené sochy Josefa Václava Myslbeka a most získal pár metrů do šířky. Faustův dům, Grebova vila i nemocnice na Karlově náměstí se po rekonstrukci dočkaly své původní podoby. Jen zářící zlaté věže Vinohradské synagogy si můžeme představovat pouze na obrázcích. Jenže fotografie, ani ty nejděsivější, nedokážou zachytit hrůzu, která tehdy zachvátila Pražany. 700 mrtvých, tisíce raněných, celé čtvrti Prahy v ruinách. To bylo rezimé jednoho velkého omylu, jenž byl překvapením pro Pražany a možná i pro Američany. Poznáme mozek